No, je to i na fotbal, ale i lidi vás potkávají tam, protože neví, jak to chodí, tak si myslí, že 24 milionů jste dostal, víš, že jo, takže je to prostě, zažil jsem si dost, nechtěl bych to ani nějak rozpitvávat, protože i jakoby soukromé věci a tak dále, prostě každý na vás ukazuje, jak jste jakoby drahé a tak dále. Byla to pořádná raketa, když se tehdejší záložník Radim Nečas stěhoval v roce 1992 z Baníku do Slávie, stál rekordních 24 milionů korun. Ve speciálním videorozhovoru vzpomíná na to, jak vše probíhalo, jak se s takovým břemenem vyrovnával a hovoří také o svém nynějším překvapivém angažmá. Radime, máme tu krásnou fotku z vašeho působení v pražské Slavii. Předpokládám, že svého spoluhráče poznáte i po těch letech. Poznáme to Láďa Šmicer. Ano, má svůj tehdy typický sestřih. Vedle vás vypadá takový kluk, skoro bych řekl. Když jsme se spolu bavili, tak jsme vzpomínali, že vy jste měli dost pandavé drezy. I teď na vás, myslím si, že to trošku vidět. Bylo to tak? No bylo, nebyla tenkrát doba těch úplných drezů, co potom vlastně nastala. Teď je to taky, že většinou ty drezy jsou víc úplejší. My jsme to měli takový víc na volno. Využívali toho soupeři, že vás se líp chytali? Líp nás chytali, je to pravda, že se za to líp drželo. No. Pojďme ale ještě do Baníku, kde vy jste vstoupil už v 17 letech do velkého fotbalu. Vím, že v roce 1992 se hodně řešilo, kam půjdete z Ostravy a že první měla zájem Sparta. Nakolik už jste se viděl na Letné? Tak bylo to tak, Sparta byla první, měla zájem, no a vlastně potom přišla, nebo jak viděl jsem se na Letné, byla první a bylo to už skoro hotový. Potom přišla Slávy s nabídkou vlastně pro Baník, která se nedala jakoby odmítnout, takže i mně bylo doporučeno, že bude líp, když prostě půjdu do té Slávy. Důrazně doporučeno ve prospěch tak klubu. Tak nějak jsme se, dá se říct, dohodli. No. Už jste spekuloval o tom, jaké by to bylo Letné ze spoluhráči? Byl tam Martin Frýdek, třeba známý technický záložník. Jak byste se porovnali na hřišti? Jaká by byla konkurence? Tak samozřejmě v té době asi nebylo, nebo jak já jsem odcházel z Baníku, tak člověk si říkal prostě, jestli vůbec bude jakoby hrát, jestli se tam dostane, protože v obou mužstvech byli výborní záložníci. No, nakonec vlastně to byla Slávie a bylo to dobrý. Do Ostravy za vámi přijela z Prahy delegace, kde byl i trenér Vlastimil Petržela a ona to vzpomínala tak, že byla velká přetahovaná jednání, jaká bude suma za vás, že oni říkali, Radim Nečas si na tréninku, on tady nemůže s námi být a jakmile padla suma 24 milionů korun, tak vás okamžitě z toho tréninku prý vytáhli. Jak to bylo? Zazpomínejte. No, je to tak, prostě já jsem vůbec nevěděl, o jakých cenách se tam baví, a takže jestliže padla tato cena a potom se všude uváděla, tak prostě bylo okamžitě rozhodnuto. No, takže jak to pan Petr Žela popisuje, tak to přesně bylo. Mm-hmm. A vy jste opravdu v té chvíli trénoval a nejenom někdo přišel? Přišel, pojď, musíš udělat nějaké rozhodnutí důležité, no, tak mě odtáhli z tréninku. Mm-hmm. A jak to probíhalo dál? No, dál už to bylo celkem jednoduché, protože kluby de facto byly dohodnuty a se mnou vlastně mě udělali taky nějakou nabídku. Já jsem věděl, že asi už ta doba nastala, jakože přestoupit budu muset buď do Sparty nebo do Slavie, ale Slavie potom přišla s takovou nabídkou, takže mi bylo tak nějak doporučeno, i co bude pro klub nejlíp, takže jsem šel do Slavie. Ale vy jste při tom tréninku tedy věděl, že už tam sedí zástupci obou klubů? Já jsem to tušil, ale nějak jsem věděl, že kluby se budou bavit mezi sebou, takže jsem neřešil, jako jestli se domluví, nedomluví, ale domluvil si evidentně. Mm-hmm. No, vy se tomu nevyhnete, ta částka 24 milionů korun byla na tu dobu rekordní, někde se uvádí dokonce 25 milionů korun. To člověk musí mít strašně v hlavě. Kdy jste se dozvěděl tedy tu svoji cenovku? No, já jsem se dozvěděl vlastně u té schůzky, tak to proběhlo. Samozřejmě tenkrát byla doba, kdy se to moc nezveřejňovalo. Bylo to takový spíš to,
Tady to byl velký boom a samozřejmě bylo to přehnané, to si můžeme říct, protože taková částka na tu dobu byla prostě extrémní. No, ono se to zveřejňování moc nezměnilo, to jedna věc, která trvá z těch 90. do dneška stejně jako jiné. Nicméně, tak když jste to slyšel, tak já bych spadl asi ze židle, teda se přiznám. Tak samozřejmě, že to člověk potom dostane takovou tu nálepku a musí s ní nějakou dobu se celkem hodně popasovat, protože všude to slyšíte, všude, hlavně na cizích hřištích, vám to dávají, jak se říká, sežrat, takže člověk se musí obrnit. No. Vzpomněte si, kdy nejvíc vám to dali najevo, ať už, já nevím, přímo tak nejvíc, při zápase? Ono je to i na fotbalech, ale i lidi vás potkávají tam, protože neví, jak to chodí, tak si myslí, že 24 milionů jste dostal, takže je to prostě, zažil jsem si dost, nechtěl bych to ani nějak rozpitvávat, protože i jakoby soukromé věci a tak dále, prostě každý na vás ukazuje, jak jste jakoby drahé a tak dále. Na hřištích samozřejmě soupeřů, tam vám to taky dávali všude najevo, když se vám třeba malinko nedařilo, takže už jsem rád, že už je to za mnou. Tak já vám to připomínám. No, to nevadí. To jste rád. Nicméně třeba i protihráči vám něco řekli. Taky to jako to bylo běžné, když se vás snaží rozhodit, tak se použije všechno, takže to jako... A to jako stylem, podívej se, kolik si stála, co no, tady přesně, předvádíš. A co tady předvádíš a takový, takže to jsou takové ty věci, které prostě se vás snaží nějakým způsobem rozhodit. Měl jste v tomhle směru nějakého v fuzovkách oblíbence, který to uměl opravdu? Tak těch bylo víc, takže já nevím ani, jako toho bylo hodně oblíbenců. A teďka jako nechtěl bych nějak někoho tady specifikovat, nějakého toho jako... Nebuďte slušní. Ne, tady v tom já jsem, takže... Je pravda, že jste byl vždycky, nebo jste působil dojmem velmi klidného člověka i hráče, takže si říkám, bylo to o to snažší vzhledem té povaze to zpracovat v sobě? Jako máte. Každopádně návrh. Je to těžký, že jo? Ať má člověk v povahu, tak to vnímá, to jako... Nehledě, když to třeba i někdo vám do toho zatahuje rodinu a tak dále, takže je to složitý, no ale... Ale zase vás to posílí zase, takže jste potom odolnější. Nicméně doma si vás vážili víc, když jste byl tak dalý hráč, ne? No, tak to jo. Byl tam nějaký komentář od vaší manželky, partnerky? A tak ta samozřejmě si vyslechla taky, že jo, protože to, takže ono ty lidi, některý jsou závistiví a nepřející, takže, ale byli normální lidi a smáli se tomu a... A takže člověk si tím musí projít asi. Jste ve Slavii strávil dvě sezony, odehrál jste do zápasu i dal z gólu. Přesto mám pocit, že tak nějak paměti zůstalo spíš, že jste měl větší potenciál. Ten vlastně Petržel se vás zastával, ale říkal, že možná v té dynamice, v té rychlosti mohl být malinko problém. Radím, jak to vnímáte? Tak tady já s tím souhlasím, jako já jsem nikdy nebyl nějaký extra rychlej hráč, takže to možná mě i limitovalo, ale říkám... Samozřejmě mrzí, že když jsem proto já byl ve Slavii, že se nezískal titul, to byli jsme druhý, že, ale byla doba, prostě Sparta byla v té době výborná, takže zkoušeli jsme ten titul, bohužel to nevyšlo. Vy jste ve Slavii zažil Borise Korbela, bohatého Čecho-Američana, mecenáše, typického mecenáše. Jak na to vzpomínáte? On má takovou auru do dneška, když se řekne Korbel, tak to rezonuje, zazní. No a výborný člověk, který prostě pro Slávy dělal první, poslední, vždycky, když přijel, tak prostě přišel za náma do kabiny, pozval nás na večeři, zajímal se o každého, chtěl všechno vědět, ptal se, co potřebujeme, takže výborný člověk. Jak se to změnilo jeho odchodem? Cítil jste, že ty vztahy se tam zhoršily, nebo že ta Slávie zase upadla do takových možná svých letitých problémů, do té nesvornosti? A konec tam vlastně byly to, jak odešel pan Korbel, tak zase se to malinko vrátilo do té doby, která byla předtím. No. Takže říkám, škoda, že to netrvalo díl tady to. A myslím si, že když by pan Korbel tam zůstal déle, tak Slávie by byla dřív na těch vyšších příčkách. Je ve vás někdy to, že jste nebyl součástí toho mistrovského týmu, že jste tam byl těsně vlastně před tím? Říká si člověk, to je vlastně škoda, to jsem chtěl zažít. Jo, říká samozřejmě, ale to už se bohužel nevrátím. Mě to mrzelo, že jsem jako nezůstal díl, no prostě
ta doba byla taková, že vlastně jsem tam byl jenom 2 roky a potom jsem šel pryč. Mm-hmm. Vy jste odcházel do Chebu i za takových okolností, že nakonec si řešil, kolik za vás Slávě dostane. Byly to tuším 34 miliony korun u smyčí komise. Proč lidem vlastně jste zvolil tohleto řešení? Tak jak my jsme vlastně bylo? Tam ve Slávě mi bylo naznačeno, že vlastně už nějak se mnou nebudou počítat. Mě oslovil trenér Jarabinský, který vlastně chtěl, abych s ním šel. A ještě myslím, s Julou Bělíkem jsme šli do Chebu, takže tam, že se tam bude tvořit nové mužstvo. Taky to nedopadlo tak úplně. No, takže to byly ty záležitosti, které rozhodly vlastně, že jsem odešel. Mm-hmm. A tam jste narazil na jiného mecenáše, pokud to tak jde říct, Alexandra Komanického, což byla taková dost kontroverzní postava. Vy jak, na ní vzpomínáte jak se choval? Byl takový velikářský, ale nedopadlo spíš, to dobře. Spíš velikářský a nedopadlo to dobře. Byly tam představy vybudování nového stadionu, dobrýho trenéra, to samozřejmě pan Jarabinský byl, kterýmu bylo předtím přislíbeno, že se vybuduje nový mužstvo, říkám zázemí, a že tam se připraví nějaký projekt. Bohužel to, jak v několika dalších případech, nedopadlo a pan Komanický za chvilku z českého fotbalu nějakým způsobem vycouval. Mm-hmm. On zrovna Vladimír Šmicr vzpomínal, že když se ještě ucházel o Slavii, takže byl schopen přijet, vyndat kufr s bankovkami a hodit to vlastně do šatny, když vyhrajete, kluci, je to vaše. Zažil jste něco podobného? Jo, to bylo taková doba, zažili to i Spartani, myslím, za pana Macha, takže tak to v těch letech občas bylo. No. Mm-hmm. Takže vy jste měli v šatně kufřík? My jsme měli jednou taky nějaký kufřík, si pamatuju. Jak to pak probíhal? Potom se to rozdělí a je to všechno v pořádku. Takže kapitán, trenér o tom věděl taky samozřejmě vedení, takže. A vzpomněte si, kolik tam bylo? Ježiš, to už bych vám teď neřekl. Teď už si to nespomenu, ale vím, že každému se to líbilo. To věřím, to je příjemný kufřík. Rejme, když se vrátím ke Slavii, na kterého spoluhráče tam vzpomínáte, a nemusí to být Vladimír Šmicr, že ho máme zrovna na fotce, ale kdo byl vám třeba nejbližší? Nebo tak nejbližší, my jsme byli dobrá parta, jako celkově si myslím Honza Suchopárek, naskakoval mladý Láďa Šmicr, Patrik Berger, byli tam kluci ze Slovenska, Berco Juraško, Karol Praženica, jo, takže všechno jako dobrý kluci a ta parta se udržovala v tu dobu, takže myslím si, že o to je to malinko jiný, že než dneska, že dneska je to prostě nalajnovaný, co kdo to, my jsme fakt jako parta byli. S Patrikem Bergerem nebylo to pro vás složité při té konkurenci vlastně a ve středu pole? Tak to jako když hrajete ve Spartě, ve Slavii, tak ta konkurence tam je vždycky, takže konkurence byla, on chvilku potom on naskakoval zleva, chvilku ho ano. Potom hráli na hrotu, takže dalo se to udělat. Pojďme k vám po vaší hráčské kariéře. Vy jste začínal jako asistent v Liberci ještě za Ladislava Škorpila, což je taková velmi specifická svérazná postava, kterou jsme všichni samozřejmě měli rádi, bavil nás i svými bonmoty. Jaká to byla škola pro vás? Perfektní, to bych přál každému, protože pan Škorpil to obrovská persona, který něco dokázal a samozřejmě svými průpovídkami a tady tím byl známý, takže vytvářeli tu atmosféru, dobrý nálady a o to více se nám dělali ty tréninky. Já připomenu jednu zimovou kapitolu nebo minikapitolu. Vy jste byl asistentem Františka Straky u jeho jediného zápasu na lavice reprezentace proti Maltě v roce 2009. Jak tomu došlo? A jste hrdý na to, že máte vlastně 100% bilanci? No, tam byla taková vlastně nějaká atmosféra, ale prostě se měnil trenér. Na jeden zápas to dostal Franta Straka, který mi zavolal, jestli mu na ten zápas budu dělat asistenta, tak nějak se to ke mně dostalo, no tak vím, že se hrálo v Jablonci s Maltou a vyhráli jsme 1-0, takže úspěšný. A čím to, že si vybral František Straka vás? Vy jste k sobě měli nějak blíž jako hráči? Nevím, jestli dostal na mě nějaký, no potkali jsme se, jak on ještě hrál ve Spartě, já jsem začínal v Baníku, jako protihráči jsme se potkali a potom ani nevím, prostě vím, že určitě mi zavolali, jestli ho tak. Nevím, jestli dostal nějaký info nebo tip. Na vás nebyl moc impulzivní? Nebo není moc impulzivní?
Impulzivní, každý to, samozřejmě on je impulzivní, každý to vidí, každý je nějaký, prostě má svůj projev, takže beru ho tak, že prostě Franta Bužinej nebude než tak, jak prostě impulzivní. A v lize jste působil ještě jako asistent Daniela Šmejkla v Tepicích, byť vy jste se ve Slavě nepotkali, jestli se nemýlím. A představil jste si, radíme, že právě si už v té lize uchytíte třeba natrvalo, že to může být odrazový můstek k nějakým dalším angažmá, nebo jaké byly vaše představy? Samozřejmě představy jsou. A já říkám, to trenérské povolání je takový, neříkám být zrádný, ale prostě se může stát, že člověk je nějakou dobu bez práce. Já jsem si samozřejmě představoval, že nějaký angažmá bude. No, je to bohužel, teď jsem bez angažmá, takže čekám, jestli něco se vyvrbí nebo ne. Vy jste měl potom v nižších soutěžích, tak někdo by možná tím pohrdnul, vy jste to bral jak? Ne, já jsem to bral jako zkušenost, ale zase pro mě to takový bylo překvapující, protože celý život jsem se pohyboval v profi fotbale a tady v těch nižších soutěžích prostě, když na ty hráče, když to není jejich hlavní činnost, tak je to trénování úplně jiný a o hodně složitější. Jak došlo k tomu, že jste se vlastně objevil jako šéftrenér reprezentací v plážovém fotbale, čili na fotbalové asociaci? No, oslovil mě kamarád Dan Přibyl, který vlastně s panem Dámcem nějakou dobu dělal plážový fotbal, scháněli trenéra k 21. Takže já samozřejmě jsem první nějakou dobu to sledoval, načítal jsem si to, nadchlo mě to, líbilo se mi to a ta naše spolupráce začala pokračovat a po nějaké době vlastně trénoval jsem 21 a stal jsem se, že v trenérem reprezentací. To je docela raketová kariéra. To dá se říct, že jo. Co se musí člověk, který je zvyklý na ten, já nechci říct klasický fotbal, ale prostě fotbal na zeleném trávníku, jako naučit vlastně nejvíc, nebo jak se na to připravit? Tak určitě ta práce s tím míčem je tam jiná. Já jsem si taky myslel, že to je jednodušší sport, ale když jsem k tomu přišel blíž, tak tam ta technika prostě s tím míčem je ještě u těch hráčů lepší, než si myslím u některých ligových, protože ten míč se většinou drží vzduchem. Jo, že se to málo dostává na zem a je tam spousta nějakých akrobatických zakončení a je to takový prostě letní záležitost. A pro vás jako bývalého hráče, tak když jste si sám samozřejmě zkoušel nějaké situace nebo ty věci s míčem, tak je to složitější, to zvedání toho míče z toho písku specificky, takže jako základ je fotbalový, ale člověk tomu se musí malinko věnovat a načíst si to a vyzkoušet, aby věděl, co to obnáší. A dala by se vypíchnout jedna věc, která pro to hráči je nejdůležitější i pro někoho, kdo třeba by přešel vlastně, řekněme, z trávy na písek. No, nejdůležitější asi... Prostě musí počítat vlastně. No, musí počítat, že všechno je v absolutní rychlosti, že prostě nemá pod sebou stabilní podložku, že to je taky hodně důležitý. Velice důležitý je golman, který musí hrát perfektně nohama tady u toho sportu. Takže to jsou asi takové ty zásady. A je to tak, že neplatí ta rovnice, že kdo byl výborný fotbalista, tak bude výborný i právě na písku jako plážový fotbalista? Není to tak jednoduché? Není to tak jednoduché, že myslím si, že když bych postavil nějaké nejlepší mužstvo plážového fotbalu a nejlepší naše hráče z ligy, tak na písek, tak ty plážový by vyhráli. A zase naopak přepokládám na trávníku. To 100% zase. Když na našich hřištích, zvlášť v zimě, toho písku může být to je pravda. Docela dost. Radíme, na kolik vás ta práce naplňuje? Vzhledem k tomu, co jste všechno v fotbale zažil, jaké jste měl představy? Tak mě to naplňuje, mě to baví prostě. Já nejsem ten typ, že když nemám práci, že jako nebudu nic dělat, že budu sedět doma a čekat, jestli mi někdo zavolá, tak jako prostě... Jsem s mladými lidmi, jsem venku, naplňuje mě to, je to zase, tak říkám, zimní období je horší, protože tam se nic neděje, takže přes to léto je to příjemný, protože vidíte spoustu zápasů, většinou v teple, je to příjemný a je to i koukatelný, když to vidíte, jak se akrobaticky zakončuje nůžkama, tady to je to prostě, vidíte ty nejlepší mužstva světa, tak si myslím, že by to naplnilo většinu lidí. A pokud jde o velký fotbal, tak sledujete nejvíc Slávy nebo třeba i Baník? Sleduju všechny, nejvíc ty mužstva, kde jsem působil, takže ty sledují samozřejmě Jablonec, Slávy, Baník,
ty všichni sledují, sledují samozřejmě i ostatní. A člověk studuje tady i ty anglické ligy a ty zahraniční ligy, takže myslím si, že nakoukaný mám toho dost. Mm-hmm. Pokud jde o vaši budoucnost, já jsem tedy pochopil, že vlastně jí ve fotbale vlastně nevylučíte, že kdyby přišla nabídka, tak byste ji zvažoval, nebo jak to je? No, určitě bych ji zvažoval, každou fotbal, jako já se nebráním tomu, nebo samozřejmě chci ještě působit u fotbalu nejlíp profesionálního, ale říkám, když ta nabídka nejde, tak si musím najít taky činnosti, které mě budou naplňovat. Čili teď je to plážový fotbal? Je to plážový fotbal, říkám, ale ten plážový fotbal je jenom taková letní věc. No. Jak to je, tak je to v zimě vlastně? No, v zimě tam většinou mají volno, připravují se, protože ty kluci, nebo vlastně hrajou to i holky, takže většinou mají svoje kluby v nižších soutěžích, kde hrajou normální fotbal a mimo to potom hrajou i ten plážový fotbal v tu letní sezónu. A je někdo z toho velkého fotbalu, kdo se uplatnil dobře i v tom plážovém? Tam většinou to nedal. Vím, že to zkoušel Honza Kolar, že zkoušel taky plážák, ten byl v tom výborný, protože přes něho se nikdo nedostal, takže no a... Nezabořil se při... Ne, on byl výborný tady v tom, takže ale aby se vlastně nějaký profesionální fotbalista v plážovém To se málo stává, protože se to těžko skloubí dohromady. Mm-hmm. Měl byste tip, komu by to mohlo jít, díky i té akrobaci nebo nějakým takovým kouskům? No, tip, to nevím, bylo je takovej pružnej. Nevím, jestli někdo tady z těch hráčů, co hrajou tmavší pleti, že ty mají předpoklady být takový akrobatický.